Takže dobrý den, opět jsme tady v bytě s Robertem Houskou za Feng Shui 168 a za virtuální realitní kancelář se mnou jako Janem Píbilem. Chtěl bych jenom tady říct tomu, jakým způsobem vlastně prodáváme nemovitost dle zásad Feng Shui. Proto tady sedí Robert, který nám to krásně osvětlí, protože je opravdu odborník. Poprosím Roberta, abyste k tomu něco řekl. Připravili jsme tady tento byt na prodej, připravili jsme ho přímo podle Feng Shui. A tak, aby se nám lépe prodával, aby lidi zaujmul, fantastická energie je tady, tady hodně záporných kyslíkových jontů, je tady zdravý vzduch, takže tady vydrží lidi doslova déle žít. No a jinak jsme to tady podpořili doplňkama, jak se můžete podívat, západní stěna je vymalovaná na zlatou barvu, to znamená dotažení obchodu, dokonce podpořený západ, element kovu. Obrázky jsme tam dali typu země, země rodí kov, a tak jsme si tady s tím tak pohráli a dali jsme tady všechny možné doplňky asijského typu, který samozřejmě potom při dekorování, kdyby někdo nechtěl, tak tam být nemusí a můžou se nahradit českými doplňky. Takže pro toho, kdo má rád Feng Shui, tak určitě doporučuji objednat se ve virtuální realitní kanceláři a nechat si doporučit buď byt přesně na svoje číslo Minkva, anebo k prodeji, jestli máte nějakou nemovitost, tak určitě vám rádi poradíme ve spolupráci Feng Shui 168 a virtuální realitní kancelář, tak, aby váš prodej dopadl co nejlépe, nejrychleji, efektivně, protože lidi si kupují nemovitosti nevědomky, intuitivně, jasně, první dojem dělá hodně, ale nemusí pro nás hrát ty energie, jak tam jsou nastavené, světové strany, o těch to všechno je, mají na nás vliv, takže určitě doporučuji virtuální realitní kancelář, jejich kalkulačku a podívat se na to, co jste za číslo podle Minkva, takzvané osobní číslo, a tam už máte veškeré směry, můžete si to načíst, přečíst, podívat a objednejte se. Takže děkuji, Roberte. Já bych jenom upřesnil, jakým způsobem to funguje z naší strany jako virtuální realitní kanceláře. Takže vlastně uděláme tady tu úpravu, potom nafotíme profesionálním fotografem a umístíme na naše stránky virtuální realitní kancelář.cz i Robert na jeho stránkách fengshui168.cz s tím, že už na těch stránkách našich si můžete podle minulé kalkulačky vlastně najít vaše číslo osobní a automaticky vám vyjede nemovitost dle vašeho čísla, což si myslím, že je unikátní v naší spolupráci, že tohle to na trhu nikdo nenabízí. Takže takhle vlastně se najdete svoje číslo a vyberete si nemovitosti. Naši makléři, kteří vlastně prošli školou Roberta, takže vám ukáží nemovitost podle vaší rodiny, vlastně vypočítají, kde mají i být umístění dětské pokoje, kuchyň a tak dál. Takže tady tím stylem vlastně funguje virtuální kancelář ve spolupráci s Robertem a Feng Shui 168.